Ahoj všem knihomladům, dneska je 6.6. a v 6 hodin večer vyjde takové velmi dlouhé povídací video o tom, že začíná nová knihankov éra. Ale skrz to, že to video bude hodně dlouhé, tak jsem se rozhodla ještě natočit teďka jedno, jenom zaměřené na Hero Hero, kde budou ty nejpodstatnější a nejvíce stručné informace. A kdo by chtěl vědět víc omáčky, víc kontextu v souvislosti všeho, i třeba mých plánů, co plánuju za rubriky, čemu bych se ráda věnovala, nad čím přemýšlím a tak dále, tak můžete se podívat v 6 hodin večer na to video, kde je úplně všechno. Nicméně skrz nějakou přehlednost, tak bych to řekla, jsem se rozhodla natočit ještě tohle kratší video a zaměřené teda přímo na nový Hero Hero kanál. Já bych vás chtěla pozvat na nově založený Hero Hero knihankova, který jsem vymýšlela velmi dlouho a do nejmenších detailů a snažila jsem se ho vymýšlet co nejvíce svědomitě, aby to bylo funkční, efektivní, zvládnutelné a co nejlepší i pro ty sledovatele a největší hrdiny, kteří se k tomu odběru přihlásí. Takže jsem do toho dala všechno, dám do toho všechno a teď bych vám chtěla rychle říct, co tam teda všechno najdete. A celé to pojede ve znamení šestek, takže bonusy. A videa tam najdete o 6 dní dříve než na YouTube a bez reklam. A každý měsíc tam bude soutěž nebo soutěže, buď to o knižní balíčky a nebo o poukázky, protože já bych vám chtěla tím, že mě tam budete podporovat i trošičku já něco takhle dát. Nemůžu teda všem, ale aspoň takhle občas někomu prostě i něco hmotného, co si buď koupíte nebo dostanete poštou. A záznamy streamů, které budou probíhat 3x měsíčně, nebo spíš po oblocích 3 streamy volno. A ty streamy, nebo spíš ty záznamy streamů nikde jindy nenajdete. No, a teď ty bonusy. Bonusy jsem se snažila vymýšlet tak, aby to dávalo smysl. To znamená, aby člověk mohl sledovat klidně i jenom YouTube a stačilo mu to. Ale zároveň, aby na tom Hero Hero byl nějaký bonusový materiál, který fakt nikde jinde nenajdete a který bude úzovky pro ty největší srdcaře a bude ten materiál na YouTube nějakým způsobem doplňovat. Takže ty bonusy budou k mnoha rubrikám, skoro ke všem rubrikám. A budou na ta videa navazovat, doplňovat a různě je propojovat. A chci to dělat prostě s radostí, spontánností, nějak tak jako přirozeně, ne na sílu, ne nějak vynuceně. Chtěla bych, aby to všechno tak bylo hezky takové, jak to říct, jako kluské. A aby prostě YouTube a Hero Hero dávalo dohromady nějaký smysl, ale zároveň, aby vlastně obojí mohlo fungovat bez potřeby, aby prostě člověk si musel jako to Hero Hero zaplatit. Chci, aby pořád YouTube samo o sobě bylo našlapané, aby na ničem jako nestratilo, spíš naopak plánuju i YouTube více rozjet, takže to Hero Hero budou prostě bonusy, ale zároveň si myslím, jakoby, že hezké bonusy, budu se snažit dělat na maximum, svědomitě, pečlivě a prostě stát si za nima, aby tam fakt něco přinášel. No, to bylo takové trošku abstraktní, takže si to pojďme trochu přiblížit, jak ty rubriky budou mít bonusy. Ale ještě předtím řeknu, že na tom Hero Hero časem plánuju i speciální videa, která nikde jinde nebudou. A jsou to videa osobní, která se budou jmenovat Ze srdce. Chci v nich být jakoby maximálně otevřená, maximálně upřímná, chci se tam věnovat jako všemu. Ať už knížkám, spolku, mému psychickému zdraví, nezdraví, já nevím, rodině, všemu prostě. Ale udělám to, až přijde čas. Ještě se na to necítím, ale chtěla bych to udělat. Ale určitě až časem. Taky tam asi bude něco s holkama, o životě a tak dál, ale to asi bude i částečně na YouTube, ale na Hero Hero bude určitě taky něco. Jak jsem říkala, já bych chtěla, aby Hero Hero nenahrazovalo YouTube nebo aby YouTubeku příliš nějak moc neukrajovalo, ale aby tam byla fakt taková nějaká jako poctivá nástavba, tak bych to řekla, která prostě to YouTube bude doplňovat. Takže příklady bonusů k nějakým rubrikám. Čtení s maminkou, čtení s babičkou, holky natočí prostě video přečteno, klasicky, jak jste zvyklí, o nic nepřijdete, prostě klasika. Ale potom na Hero Hero těmi hrdinové najdou ještě bonusový materiál, bonusové video, kde prostě vždycky mamci dám nějaké otázky navíc.
k životu, ke knížkám z videa, prostě otázky navíc, takže tam bude takové jakoby povídání navíc. To stejné babička, to stejné třeba nějací hosté knihánkova. Bojíme se rádi, tak tam třeba, že to chci rozjet, tak tam třeba budeme společně sledovat trailery. Stejně jako třeba k jiným filmům, seriálům. No a knižní lákačka, tak to pak vysvětluju v tom videu, co vyjde v 6 večer. Vlastně můj vztah s knižní lákačkou a myslím si, že tam jsem asi úplně nejvíc hrdá na to, jak jsem to vymyslela a nejvíc mi to dává smysl. Tak lákačka vyjde vlastně kompletní na Hero Hero. A na YouTube vyjde povídání o 6+6 knížkách, které si vlastně z toho seznamu náhodně vylosuju. Takže na YouTube bude náhodný výběr vlastně 12 knih, 6+6 a zbytek bude na Hero Hero. Takže na Hero Hero to bude kompletní, na YouTube bude náhodný výběr, co řekne los, nebo spíš co vybere los. Potom budou takové nové rubriky 2 a 1, 3 a 1. Vysvětluju všechno ve videu v 6 večer a tam bude taky bonusový obsah v podobě nějakých otázek, odpovědí, společného povídání a tak dále. No nic, tohle video má být krátké, takže tímhle to ukončuju. Je to takové velmi informativní prostě povídání, nebo spíš takový výcuc. A budu ráda, když se podíváte třeba i na to video v 6 hodin večer, kde je teda úplně všechno, včetně veškeré omáčky. Díky všem, že jste tady, děkuju všem, kteří se přihlásí k Hero Hero. To jestli mi v tom věřit, nevěřit a tak dále, opravdu všechno otevírám v tom videu 6. Tohle mělo být jenom takové rychlé shrnutí bonusů, které na Hero Hero najdete. Moc děkuju všem, kteří se rozhodnou už teďka mi tam dát odběr a já se na vás budu těšit ve videu 6. Ahoj!